Vážení rodiče, milé děti, HC Klatovy vás srdečně zve na v pořadí již čtvrté kolo akce Pojď hrát hokej, který pořádá pod záštitou Českého svazu ledního hokeje. Akce proběhne v sobotu dne 27. ledna 2018 od 13.30 přibližně do 16 hodin na zimním stadionu v Klatovech. Předešlých tří kol se zúčastnilo celkem 133 dětí a řada z nich zůstala hokeji věrná. V zábavném programu na ledě i mimo něj budou mít děti ve věku 4 až 8 let jedinečnou možnost vyzkoušet si, jaké to je být hokejistou. Kromě zážitku z bruslení si každý odnese hodnotný dárek. Rodiče mají možnost detailně se seznámit s tím, co obnáší mít doma malého hokejistu a jaký je přínos ledního hokeje pro fyzický a osobnostní rozvoj dětí. Celý program bude zakončen ukázkou minihokeje, malou školou bruslení a společným focením. Přítomní budou naši trenéři a instruktoři, mimo jiné i mistr světa z roku 1996 a člen hokejové síně slávy Jirka Kučera, nebo stříbrná medailistka z olympijských her do 16 let z roku 2016 Veronika Lorencová. Nepromarněte tuto šanci, jak přivést vaše děti od tabletů a počítačů ke sportu. Co všechno je třeba si na akci přinést? Stačí jen brusle, helma a rukavice. Může to být i cyklistická helma a lyžařské rukavice. V případě, že máte doma chrániče loktů a kolen pro inline bruslení, vezměte je rovněž sebou. Nechte své ratolesti vyzkoušet si lední hokej a zažít spoustu zábavy a přiveďte je 27. ledna ve 13.30 na zimní stadion do Klatov.